Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to budou oblíbenci za únor 2015. Takže mám tu zase několik věcí, které jsem si v únoru užívala a vážně jsem si je oblíbila, nebo jsem je používala skoro celý měsíc. A jako první je tady Lipton čaj, který byl v brandu z boxu, je to s příchutí citronu a makronek. Je úplně výborný, chutná, mě to připomíná máslový sušenky, já jsem nikdy makronky osobně neměla, takže nevím, jak chutnají, ale jestli takhle fakt chutnají, tak jsou výborný. Protože ten čaj je fakt strašně dobrý, není takovej umělej, fakt mi chutná k nějaký sušenky. Ten určitě doporučuji, jenže teď ho nemůžu nikdy sehnat. Tak se podívám třeba, až půjdu někam do obchodu. Kaufland ho nemají. Takže zkusím kouknout jinam, třeba do Alberta, nebo tak. Takže tenhle Lipton, skvělej. Měla, už jsem ho vypila. Dál tady mám nový štětec na make-up od Hakuro. Tady tenhle ten, je to H50S. Má krásný, takový krátký, pevný štětínky, že se neohejbá, nečepejří se prostě do stran. Prostě drží tvar, skvěle přihlédne na pleť, nepelicha. Ten make-up krásně zapracuje do pleti, dobře ho rozetře a jako kdyby mám úplně takovou krásnou pleť, jo? S jakýmkoliv make-upem, i když, no jako úplně s jakýmkoliv ne, ale každopádně ten od Maybelline Affiniton je úplně úžasný s tímhle roztírat. Vypadá ještě než dřív. Takže tenhle štětec je úplně úžasný, já jsem se do něj zamilovala a jiný už nechci. Dál jsem tenhle měsíc hodně používala tady tu tvářenku od Elfu, je to tady to duo, ale používala jsem jenom tu tvářenku, je to v odstínu, myslím, Saint Lucia možná. A používala jsem teda tady tuhle tu růživučko tvářenku, má to v sobě takový jemný zlatý třpytky, já vám to svočnu, třeba to bude vidět. Jo, je fakt taková krásně jemná a leskne se trošku, jen tak jemně na sluníčku. No takhle ani jako ten třpytky vidět nejsou, je to, má to takový lehký šimr, ale ne třpytky vyloženě. Takže ta je krásná, přirozená a pro bledulky na zimu úplně úžasná barvička, dodá jakou šťávu. Dobrou. Na tady mám tušku Narty od Zoevy, kterou jsem teďka používala fakt jako skoro každý den. A je to v odstínu Rose au Lait, já to strašně ráda čtu tady, to je nějaký francouzský, já tomu vůbec nerozumím, jo. Je to taková nude, mauve barva, skvěle se dne k mým rtům, je to taková podobná barva jako moje rty, trochu tmavší. A je to fakt takový hrozně pěkný, mám teďka na rtech, vidíte, že vypadá naprosto přirozeně a k mý pleti sedí. Vypadá takhle. Taková fakt přirozená na každodenní nošení a hrozně dlouho vydrží. Teda vysušuje strašně rty, ale já si přesto dávám ještě to, co vám ukážu teďka. Abych je měla takový hydratovaný, tak přesto dávám ještě tady tenhle ten balzám od Sixu. Je z... nevím odkud je. Od někud. Marionet možná. Je to takovejhle balzámek, skvěle hydratuje, prostě úžasný. A ještě si s tím někdy občas natřu takhle třeba ty kotníky na rukách, protože ty mám občas takový suchý, tak to vždycky před spaním namažu a ráno mám krásně hydratovaný a vydrží dlouho, není takovej ten klouzavý, jako je vážně takový hutnější, že fakt jako na těch rtech drží. Je bez parfémace, takže takový úplně obyčejný a je fakt dobrý. Dál tu mám tady tenhle ten sypký pudr od Dermacolu. Je to tady tenhle ten, myslím, že ten nejsvětlejší, nebo ještě, nevím, jestli mají ještě bílej, nebo tohle nejsvětlejší a pak mají ještě tmavší. Teďka nevím. Tohle v odstínu. Asi žádný. ...204,80? Nevím. Tady vlastně není, nebo aspoň ho tam teda nevidím. Leo Light. Tady odstín Light je to.
Takže tenhle, ten je super, vypadá na pleti hrozně pěkně, ne, nevypadá, že si na sebe naplácá to tunu pudru, je takový přirozený, jak je takovej víceméně bezbarvej, tak prostě sedne, neslejvá se do vrásek, je jemně namletej, takže ten doporučuju, ten je super. No a jako poslední věc, tu mám tekutý oční linky od Miss Sporty, konečně jsem našla nějaký tekutý, které jsou normální. Já zkoušela akorát ty od Moa, ty jsou příšerný, ty se drolej, hrozně se s tím kreslí, ale tady s těma se kreslí krásně, má to krásný úzký štěteček, ty linky jsou vážně černočerný, vidíte, že to je úplně tenonký a jsou fakt jako mega černý, jo. Takhle to nevypadá, ale jsou fakt krásně černý, vydržej celý den, nerozmazávaj se a nedrolej se hlavně, to jsem nejvíc ráda. Dobře se s nima pracuje, takže ty jsou super a teď je používám skoro celý měsíc, fakt jsou super. No a tohle teda byly všichni oblíbenci za měsíc únor v tomhle roce. Doufám, že něco třeba vyzkoušíte, jo, mi řekněte, co byly oblíbenci v tomhle měsíci, zase vaše oblíbenci, co byly. Jo? A já se vám těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!